Alkohol do ulic nepatří. Užívání jakýchkoliv návykových látek v ulicích je zakázáno vyhláškou. I tak se ale brněnští strážníci hojně potýkají s popíjením alkoholu na veřejných místech. Konzumace alkoholických nápojů je na veřejném prostranství obecně závaznou vyhláškou zakázána. Nově proto zavedli opatření, která mají dalšímu páchání trestné činnosti zamezit. Původní postup při řešení popíjení alkoholu na veřejnosti byl velmi podobný jako u některých jiných přestupků, to znamená, že strážníci řešili buď to pokutami, nebo je postupovali do správního řízení. U těch méně závažných situací měli možnost volit i domluvu. Každopádně nyní jsme přistoupili k tomu, že i odebírají láhve alkoholu a sledujeme, že to má výrazně vyšší efekt, protože do té doby si především ti nemajetní lidé, kteří mají pití alkoholu na ulici jako součást svého životního stylu, z těch postihů nic nedělali. Nové řešení je podle strážníků efektivnější hned ze tří důvodů. Přestupce totiž přijde o svou láhev, takže nemůže v přestupku pokračovat. Navíc to cítí i jako materiální újmu a také v praxi vidíme, že už se na ta stejná místa nevrací. Odebírání alkoholu zákon umožňoval už dříve, úřady však na změnu zatím nebyly připraveny. V současné době jsme celou tuto záležitost předjednali právě s úřady, které ty přestupky následně projednávají a rozhodují o propadnutí lahve a ty nám potvrdili, že už v současné době je možné takto podstupovat. Průměrně strážníci odeberou kolem 30 lahví měsíčně a to nejčastěji v centru města, kde se skupinky konzumentů zdržují nejvíce.